Kovboj, Sněhurka, Voják, Princezna, Pirátka i Indiánka a také plno dalších dětských masek si dalo dostaveníčko na únorovém dětském maškarním bále v Hrobčicích. Písničky, tanečky, soutěže o sladkosti i jiné dárečky, to byla už poněkolikáté tradiční náplň oblíbeného setkání. Pro zdejší i přespolní děti jí připravila agentura Dance Mission, která má s podobnými akcemi spoustu zkušeností. Samozřejmě k těm dětem je vztah úplně parádní, máme s nima krásné zkušenosti, protože je vidět, jak se i mění doba, jaký pohádky zrovna jsou v kurzu, takže samozřejmě podle toho se i mění jakoby ten náš program. Děti se opravdu výborně bavili a jejich rodiče vesměs oceňovali atmosféru, která při akci panovala. Je to moc krásný, hezký to je. Paráda, paráda, je to moc pěkný, povedlo se to, jen tak dál. Krásný to je pro děti, líbí se mi to. Je to výborná zábava pro děti a děti se evidentně baví. Super. Veliký zájem budil i fotokoutek, kde bylo možné nechat se zvětšnit na různých pozadích. Iluze pohádkových i jiných prostředí byla dokonalá. Dětský maškarní bál se zkrátka vyvedl a všichni odcházeli velice spokojení. Obec Hrobčice má už nyní na rok 2018 naplánováno nejen pro děti, ale i pro dospělé mnoho dalších zábavných i společenských akcí.